Ještě jednou vás vítáme v Teplicích, kde domácí fotbalisté hostí Viktorii Plzeň v dohrávaném utkání 9. kola. Jedná se o duel týmu, který by se po dnešním dní opět mohl vyhoupnout na čelo ligové tabulky. Momentálně vedou fotbalisté Drnovic z 18 body, obod zpět je Sparta a Teplice. V případě remízy by Teplice na skóre opět vedly ligovou tabulku. Plzeň je momentálně na místě 11. z 8 body a z tohoto místa se nemůže hnout ani nahoru, ani dolů. To znamená, že i v případě vítězství zůstanou fotbalisté Viktorie Plzně na 11. místě ligové tabulky. Tady na stínadlech v Teplicích uvidíme tyto sestavy. Plzeň, France, Radomír Havel, 2 Lukáš Došek, 3 Jan Velkoborský, 5 Jiří Studeník, 6 Lukáš Pleško, 8 Miloš Slabý, 9 Miroslav Mika, 10 Tomáš Došek, 11 Stanislav Kurkart, 15 Marcel Švejdík a 16 Pavel Dobrý. Na střídání má trenér Petr Uličný připravený do hráče Drnovace, Mejdra, Nováka, gólmana Vosiku, Smetanu, Zapomněla a Šedivce. Sestava domácích fotbalistů, tedy FK Teplice, vypadá takto. V brance Libor Macháček, trojku má Miroslav Rada, čtyřku Zdenko Frťala, pětku Zbyně Krampáček, šestku Michal Bílek, sedmičku Dušan Tesařík, osmičku Marian Řízek, devítku Pavel Vervíř, desítku Petr Kousek, 11. Radek Jihlecký a 20. Petr Brabec. Trenérem je Josef Pešice a náhradníci Jindráček, Doležal, Pikl, Kurtenwald, Voříšek, Bulman Láska a Tomáš Heřman, ještě nedávno hráč Plzně. No a nyní máme připraven ještě aktuální rozhovor. Pane Uličný, získá Plzeň na podzim poprvé venku bod a dá vůbec poprvé venku gól? Tak pokud dáme gól, tak věřím, že získáme tady, tak, že uděláme dobré výsledek. Jaká k tomu vede cesta? No, být aktivní a prostě využít každé situace pro takový nebezpečný protiútok. Neustále si hlídat trpělivosti, aby Teplice hrály do plné obrany, to znamená nedovolit jim na domácí hřišti udělat breakovou situaci. Právě mám takovou představu, že by se mohli je právě breakovou situaci potrestat. Máte obavu z kvality Teplic, kterou určitě teď mají? Určitě obavu máme, ale zase si říkám, není to. Je to provinční město, jako je Plzeň, a ty provinční města podle mého jsou všechny stejná, nebo dá se s každým hrát, takže takhle jsem nabodil kluky, že to bude vyrovnané utkání. Děkuji za rozhovor. Prosím. Takže ještě rozhodčí Vítězslav Holub z Jihlavy je hlavním, asistovat budou Bohuslav Krátký, blíže k nám, naproti potom Milan Ondo a delegátem fotbalového svazu je Ladislav Vízek. Fotbalisté Plzně začnou na vašich obrazovkách výkopem zleva doprava. V jejich sestavě chybí Janota, který je zraněn, mimochodem bývalý hráč Teplic. Na straně teplického týmu zůstal na lavičce Jaromír Jindráček, který měl určité zdravotní problémy, ale dá se předpokládat, že zhruba tak na 30 minut se dnes na hřišti objeví. Uvidíme, zda nastoupí i Tomáš Heřman, který v létě posílil Teplice právě z Plzně. Jinak, jak už jsme slyšeli, v předchozí penaltě zdravotní problémy, které měli někteří fotbalisté Teplice, zažehnány, takže mohl do tohoto kola vedoucí tým naší Gambrinus ligy nastoupit v silné sestavě. Dá se předpokládat, že na hrotu teplického týmu budou působit Verbíř a Divecký, které ale bude jistě podporovat velice aktivně Petr Fousek. Plzeň by měla nastoupit se dvěma útočníky, tedy Doškem a Dobrým. Tady je Milan Ondo, asistent hlavního rozhodčího Holuba, a už rozehrání fotbalistů Plzně. Teď už je Teplice, Verbíř, a bude se hazovat ve prospěch domácího týmu. Škoda jenom, že dnes na toto utkání nepřišla taková návštěva, na jakou bychom byli v Teplicích zvyklí, nebo na takovou, která tady byla při utkání se Spartou Praha, kdy mělo také premiéru nové umělé osvětlení a díky jemu můžeme i tento zápas dnes vysílat.
Teplice začínají v rozestavení. Řízek, před ním dva předstopeři. Pětičlenná záloha, dva útočníci. Plzeň začala se čtyřmi obránci, čtyřmi záložníky a dvoučlenným tandemem. Tady je Michal Bílek, nejzkušenější fotbalista, který nikdy v Tuzemsku nehrál mimo pravou ligu až tady. Dosud je Teplice, pozor teď na Verbíře. Objevil se tam vysoký Petr Brabec, předstoper, ale už se musí vracet. Však Teplice pokračují Verbíře v akci. Verbíř je mimořádně pohyblivý fotbalista, skvěle teď golman Havel zasahoval v čité ráně. Pavla Verbíře bezesporu nejnebezpečnějšího útočníka Teplic, který dal také krásnou branku. Utkání se Spartou teď fauloval Velkoborský. Vy se ještě jednou podívejte ovšem na ten krásný moment, kdy se takto probil Pavel Verbíř. Už byl trošku v úhlu, ale výborně vypálil golman Havel. Reagoval skvěle. Tady už ovšem rozehrání Michala Bílka. Do vápna Mika tam hlavičkuje. Ještě Došek. Dobrý. Dopředu má pouze Tomáš Doška, ale také tam naběhl Marcel Švejník, dostal míč teď Burkhardt. Studeník. Burkhardt na chviličku. Švejník, ale už domácí fotbalisté. Rusek vyslal Diveckého, ale ten přes zkušeného matadora Miroslava Miku neprošel. Tady je Divecký, odchovanec teplického fotbalu, ještě tehdejšího týmu Sklo Union Teplice. Marian Řízek, ze kterého se stal výborný stoper. Na chviličku Velkoborský, Tomáš Došek, znovu Velkoborský. Pískán faul. Velkoborského, vy se díváte ještě jednou na ten moment. No, tady byl Bílku faul na plzeňského záložníka, který ale v předchozích zápasech hrával také v obraně. Rozehrávat bude Lukáš Pleško, vybral si Miku. No a podívejte se, jak musel zasahovat golman Macháček, ovšem už bylo pískáno. Tady je vysoký Velkoborský, který právě díky své výšce dokáže výborně nabíhat na takovéto centry, výborně se orientovat po podruhém území. Tak neskorovat. Petr Brabec. Verbíř. Tesařík. Znovu Verbíř, nakonec Miků podkop. A na zemi jeden z bratrské dvojice Došků, z dvojčat Tomáš, člen naší reprezentační 21. fotbalista, kterého mimochodem dnešní asistent, tady Radu Faul, dnešní asistent Teplic, Šafařík, reprezentační 18. Je Divecký, ale my sledujeme Velkoborského, rozehrál dopředu, kde Rada odvracel. Znovu na chviličku Velkoborský. Divecký. U něho Mika. A fauluje. To bude žlutá karta. Miroslav Mika. První žlutá karta a o to přetnutí v 7. minutě za stažení Diveckého, který utíkal velice dobře. Viděli jste, jak předčil svého protihráče rychlostí. Standardní situace připravená a tady je provinilec. Fotbalista, který pochází z Prahy. Rozhodčí, první žlutá karta.
Havel vypracoval se ve značnou oporu plzeňského týmu. Strkanice ve vápně, až teď se bude rozehrávat Verbíř. Byl tam Rampáček. Nakonec, tady se díváme na Radu, nakonec míč končí v zámezí a bylo to jenom odkop od plzeňské branky. Takže stále bez branek. Domácí fotbalisté si moc přejí vyhrát, aby měli 20 bodů a získali dvouborový náskok na Petru Domnovice v tabulce. Páčková hlava na Bílka. Tam je Verbíř, ale také Lukáš Došek. Havel. Tesařík. Bílek. Lukáš Došek. To je jenom Břízkovi. Rozvat budou fotbalisté. Různě tady se díváme na Mariana Říska, libera technického týmu fotbalistů, který přišel do Teplic z Ústí nad Labem. Tomáš Došek ale už domácí tým po Brabcovi Kousek a ten má opět víc na svých popačkách. Ale jenom k Marcelu Švejdíkovi. Když se díváme na obránce Doška, to znamená na Lukáše, který už se tam staví Diveckému. Zatímco fotbalisté Plzně útočné hroty Teplic přebírají, když u Verbíře je především slabý. Divecký, Verbíř, ten zkusí vypálit a je to první branka. 1-0 v 9. minutě Pavel Verbíř. Obrovská radost na Stínadlech, protože Teplice proti výborně defenzivně hrající Plzni ve většině zápasů potřebovali dát rychlou branku a všechno vzniklo u Brabce, který krásným pasem našel Diveckého, skvělé zpracování, ten viděl ještě Verbíře lépe postaveného a to byla lahůdka. To už golman Havel, který vyběhl v tom prvním okamžiku proti Diveckému, nemohl nic dělat a Pavel Verbíř dostává domácí tým do vedení 1-0, ale za všechno pochválme Petra Brabce, odchovance kladenského fotbalu, který si odskočil na chvíli na Moravu do Zlína a Rostušovic, aby se vrátil do Čech, jmenovitě do Teplic, který krásným pasem vyslal míč Diveckému. Byla nádherná přihrávka předstopera Petra Brabce. Takže 1-0 z pohledu domácího týmu a z pohledu favorita tohoto utkání. No a znamená to, že Plzeň bude muset otevřít hru. Uvidíme, kdo z plzeňských záložníků bude nejvíce doplňovat. Tandem Tomáš Došek. To je dobrý. Pravděpodobně Marcel Švejdík. Když samozřejmě znovu musíme zopakovat ty velké přednosti Velkoborského v pokutovém území. Teď Rada odkopává. Mika. Macháček. Tomáš Došek, Burkhardt. Tady je Stanislav Burkhardt, už také služebně jeden z nejstarších fotbalistů Plzně, západočech z Blatnice do tehdejší Škody Plzeň. Už přišel v roce 1982, když si posléze odskočil pouze na volinu do VTB Karlovy Vary. Stanislav Burkhardt, no a vy se díváte na výkon Dolmana Macháčka. Plzeň je opět u míče. Konec. Kopává Brabec.
Diveckého. Ten zkusil efektu přihrávku, ovšem nevyšlo to, vy se díváte na Michu. Přihrávka na Dušana Tesaříka. Bohužel pro teplický tým nebyla úspěšná, takže vazování Lukáš Deška. Pleško, u něho Verbíř. Tomáš Došek a Rada. A Rada to udělal skvělým způsobem, došel si pro faul. Tady se díváte na Miroslava Radu, pokázejícího z Ústí nad Labem. V mládežnických letech pobýval i ve Spartě právě pod vedením asistenta Šafaříka, o kterém snad jednu zajímavost. Jmenuje se Miroslav, ale všichni mu říkají Jan a dokonce i v některých novinách už se objevuje jméno Jan, on nám to vysvětlil. Správně se jmenuje celým jménem Miroslav Jan Šafařík, ale jak říká, slyší především jméno Honza. Tady jsou příznivci Teplic, kterých je dnes na tomto krásném stadionku málo, hazovat bude Krtěla. Ale kteří tady vytvořili skvělou atmosféru právě při vzpomínaném utkání se Spartou. Teplice udělali obrovský kus práce při rekonstrukci tohoto stadionu a dá se říci, že teplický stánek je bezesporu jedním z nejhezčích, které v naší lize máme, splňuje parametry i pro mezistátní utkání, také jsme opět vysílali duel se Stonskem. Jak nás šéf klubu Hrdlička ubezpečil, ještě to není všechno, ještě se další překvapení a další stavební úpravy do budoucna tady chystají. No a je to druhá branka, kterou dává Pousek po Verbířově přímém volném kopu. 2-0 zásluhou Fouska a ukázalo se, že Verbíř umí nejenom zakončovat akce, ale také skvěle centrovat. Podívejte se, jak poslal míč do vápna. A tam skvěle nabíhající Petr Fousek upravuje na 2-0. Petr Fousek patří mezi zkušené hráče, původem z Ústí nad Labem. Byl v Dukle Praha i Dukle Tábor. Působili Bohemians a odtud přešel v 96. do Teplic. A je to fotbalista, který právě z záložní řady dokáže skvělým způsobem doplňovat útočný tandem Teplic. A teď se mu to podařilo i vstřelením pěkné branky hlavou. Takže 2-0. Teď to budou mít Plzeňané ohromně těžké. I když teď jsme viděli po akci Purkarta hlavičku Tomáše Doška. Dvojčata Doškové jsou odchovanci staré role. Z Plzně si odskočili pouze na rok do Třeštic. Zdenko Frtěla, jediný slovenský fotbalista. Chvíličku Tesařík, ale už předtím bylo blízkáno, bude se zahrávat proti domácí brance. Takže 2-0 brankami Verbíře a Fouska, když Pavel Verbíř i tu druhou vypracoval tím krásným, dalekonosným přímým volným kopem. Jakmile je míč v takovéto pozici, rozehrává Verbíř, pokud by byl blíže k vápnu, je tady ještě Michal Bílek a jeho skvělé standardky, takže to se má trenér Pešice na to spolehnout. Pozor teď na opět Velkoborského, který tam vyskakoval velice nebezpečně. Každý pohyb Velkoborského ve vápně je pro obranu soupeře velice nepříjemný. Miloš Slabý, Studeník. Stále Studeník. Slabý, odzbrojen a už tady je Verbíř ve spolupráci s Denko Frtělou, Bílek, i dobře Stanislav Furkart,
Lukáš Pleško. Divákům se zatím zápas líbí, protože viděli jenom dva povedené góly, hlavně samozřejmě z jejich hlediska v síti hostů, ale vidíme i narážečky, snahu o technický fotbal. Tomáš Došek, Lukáš, ale už odchod Houskův, Tesařík. Tesařík fauloval Marcela Švejdíka, rovněž fotbalového světoběžníka, který vystřídal řadu klubů, dokonce působil i ve Spartě. V Plzni už hrál v sezóně 93-94, když potom ještě hrál za Trnovice, Cheb, Zlín, Bohemians. A teď je to 1-2. Tomáš Došek, krátká chyba v koncentraci obrany. Podívejme se na to, to vypadá na vlastní branku. Ano, Došek tam sice dobíhal, ale Brabec to byl, který si dává vlastní gól. Takže v 18. minutě Brabec 2-1, takže zatím střílejí branky pouze fotbalisté Teplice, když Brabec jistě nechtěně, chválili jsme ho za ten krásný pas, tentokrát bohužel pro něho přišla smolná chvilka, když před dobíhajícím Tomášem Doškem nešťastně mi štečoval za záda v tu chvíli naprosto bezmocného golmana Libora Macháčka. Takže 2-1. Zápas samozřejmě nabírá naprosto jinou atmosféru, protože fotbalisté Plzně, tady je studení, jistě ožijí. No, po 20 minutách tři branky, už jsme dlouho neviděli v našich přenosech. Rozehrávat bude Marián Řízek. Macháček. Jivecký do země nikoho, takže jenom Velmanovi Radku Havlovi. Zpracoval Mika a hledal Tomáše Doška, tady je Švejdík. Bílek. Verbíř. Fousek. Vlevo má Diveckého. Tam už byl vrátivší se slabý a Petr Kousek tady je, vybojoval pro svůj tým alespoň rohový kop, který rozehraje z pravé strany Pavel Verbíř. Takže 21. minuta Teplice, Plzeň 2-1. Vypadá to na signál, fotbalisté Teplice budou se rozbíhat do vápna. Bílek ještě, Prťala. Verbíř. V souboji se Studeníkem ukazuje hlavní rozhodčí Holub, že to nebyl nedovolený zákrok a dává domácím fotbalistům šanci rozehrát alespoň rohový kop. Tady ještě jednou, vypíchnutí bylo čisté. Bílek. Bílek.
Teplic, Michal Dílek, tak to pálil. Radek Havel už rozehrál. Prťala, Verbíř. Burkard. Studeník. Švejdík dává Lukáši Doškovi, ale tam už byl Tesařík, který hned rozehrává ve spolupráci s Pouskem, ale ta přihrávka dopředu nevyšla. Je tam jak Verbíř, tak Dilecký, ale míče moc do středu. Řízek a to bude rohový kop. Macháček měl podobný fotbalový osud jako jeho dnešní spoluhráč Zbyněk Rampáček. Pendlovali mezi Libercem a Teplicemi, až tady za kotkou netrvalo. Teď se budou bránit rohovém úkopu Marcela Švejdíka. Vápně je Mikaj Velkoborský. Odískáno. Tesařík přihrával chybně. Švejdík dává Pavlu Dobrému, který posílil útok Plzně z Přeštic, který se známe za protiské fotbalové bašty. Zápas má stále vysoké tempo. Zatím těm 24 minutám není toho moc co vytknout. Oba týmy se snaží o útočný fotbal, padly tři branky. Vidíme pokusy o narážičky, o technickou hru. Zatím se zápas musí líbit. Hrabec teď před dobrým do zámezí, takže Došek hodil na Švejdíka. A zlyhával Marian Řízek a Libor Macháček vykopává směrem Diveckému, kde ale i Mika Divecký ale získal míč. Ještě je tam Fousek. Nakonec Mika odkopává. Přímý kop od Pískán a Miroslav Mika si vyměňuje balonce slabým, posléze s Pleškem, takže Plzeň drží tu čtyřčlennou obranu v dosávadním průběhu zápasu. Burkard a už domácí Zbyněk Rampáček. Musí to na Diveckého, tam byl ale Lukáš Došek, posléze Mika, Švejdík. Studeník. Tam nabíhá Lukáš Pleško. Tam už je u něho Frťala. Frťala na míč. Odebírá a domácí fotbalisté se budou bránit v hazování, které provede pravděpodobně Stanislav Burkard. Tady je Studeník a Macháček. Tady se díváme na Jiřího Studeníka, rovněž už postříleného ligového fotbalistu, pocházejícího z Moravy. Tesařík bral si Diveckého, ale Teplice ztrácí míč, Švejdík. Mika. Sedmadvacet minut uběhne za malou chvíli a golman Libor Macháček, původem z Varnsdorfu,
rozehraje další akci domácího týmu, který vedl 2-0 a který si zkomplikoval situaci vlastní brankou před stopera Brabce. Pozor teď na další útok Plzeňských, Došek. Tady je útočník Tomáš Došek, bratr Lukáš mu posílá míč. Pozor, budou fotbalisté Teplic a jmenovitě Tesařík Nabílka. Slabý, Housek, Jurecký a nebo Mika. Mika byl blíže k míči, to znamená, že kdo to mohl odehrát, tady je Miroslav Mika. Chovanec polského Meteoru. Hezky to udělal Divecký. Tam je ale naštěstí pro Plzeňany. Lukáš Došek, teď Fousek, Verbíř. Bílek. Podařil obrovský kus práce a vy si ještě jednou podíváte na ten smolný zákrok Lukáše Pleškana z Vítka Páčka. Už tam přiběhla i masérka Pavla Onuferová, jediná masérka žena v naší Gambrinu slize. Takže chviličku se budou muset bez svého defenzivního záložníka domácí obejít. Opět jsme se dívali na Josefa Pešiceho, který působí v Teplicích druhým rokem. Josef Pešice se krátce s Petrem Uličným, se svým dnešním protivníkem na trenérské lavičce, setkal v pražské Spartě v sezóně 71-72. Posléze tento muž Uličný ze Sparty odešel a k jeho největším fotbalovým úspěchům patří to, že byl právě v Plzni 5 let členem stabilní ligové sestavy na zemi Divecký po faulu Marcela Švejdíka. Pokud jsme o úspěchu hráčských Petra Uličného, potom musíme připomenout, že se dokázal prosadit s týmem Olomouce ve druhé lize a dostat znovu dostat tento hanácký klub do ligy první. Rozehrál Marián Řízek. Chviličku lízl míč Divecký a už Radek Havel. Studeník. Tesařík na Fouska. Verbíř. Tesařík. Zkusí to Levačku, to je krásný gól. Tesařík dává
svůj nejhezčí gol své fotbalové kariéry. A všechno zase vymyslel dnes mimořádně skvěle hrající Pavel Verbíř. Podívejte se na fotbalového kouzelníka a myslitele Verbíře. Chytrá přihrávka. A tady to Tesařík s usílevačkou krásně na 3-1. Parádní gol fotbalisty, který začínal s kopanou ve zbrojovce Uherský Brod a přes Zlín se objevil v ligových Teplicích. Perfektní nápřah. A skutečně musíme zdůraznit, že Pavel Verbíř dnes odehrává excelentní utkání a co je neuvěřitelné, jednu branku dál a na dvě nahrál. To je skvělá bilance. No, myslím si, že pokud někdo podceňoval Teplice a hovořil o tom, že jsou momentálně v čele ligové tabulky náhodou, tak pak dnes dostává pravý důkaz toho, že v Teplicích se momentálně hraje výborný fotbal. Mužstvo totiž už spolu působí určitý čas, pohromadě delší dobu. Je to znát na sehranosti, je to znát i na tom, že trenéři si vytipovali přesně jednotlivé hráče na jednotlivé posty. A myslím si, že i Radek Divecký, který teď utíkal směrem k tuzinské bráně, ne, fotbalově vyrostl v této době, to už by nebyla pravda, protože kvalitním hráčem byl dlouho, ale řekl bych, že chytil druhý dech. Navíc fotbalisté Teplic hrají s obrovským nasazením a s obrovskou chutí. Chodí nebojácně do všech soubojů a když i Plzeň dnes podává, i přesto, že prohrává 1-3 dobrý výkon, myslím si, že té agresivitě jsou přeci jenom domácí fotbalisté lepší, jsou vždycky ve startu na míč o nějakou tu vteřinu rychlejší. Studeník, Lukáš Došek, nabičkoval Řízek, Tesařík a rohový kop ve prospěch hostujícího týmu. A chystá se střídání, už je připraven Jaromír Jindráček, avizovali jsme tady je, že měl zdravotní problémy a že to určitě zkusí. Pravda, možná domácí trenéři očekávali, že přijde do hry přeci jenom trošku později, ale bude to všechno zřejmě záviset na zdravotním stavu Zbyňka Rampáčka, který neustále pokulhává od toho ošetřování. No, co je sympatické, pokud přijde do hry Jindráček, je vidět, že domácí trenéři nechtějí zablokovat hru, stáhnout se do defenzivy a bránit stav 3-1, ale budou pokračovat v ofenzivním pojetí hry, který by měl tady sem na stínadla lákat početné návštěvy. Ano, dochází teď ke střídání, odejde Zbyněk Rampáček, fotbalista, který se bohužel v tomto zápase zranil a pokračovat nemůže. Odchovanec Mikulčic, který hrával i za liberecké Ruprechtice a posléze za Slovan, už jsem o té kauze neustálého pendlování mezi Libercem a Teplicemi hovořil. Odchází a přichází Jaromír Jindráček, muž, který začínal s fotbalem v Libuši, ale jinak ho můžeme považovat za odchovance pražské Slávie. A po tom, co zkoušel své fotbalové štěstí v řadě klubů, naposledy v Jablonci, přišel sem do Teplic a hned se dívám, kam se zařadí. Vypadá to, že zatím ponechávají domácí trenéři vepředu Verbíře a Diveckého a Jindráček bude ze středu zálohy doplňovat útočný tandem. Nechte se zvyklat tím číslem 2 na jeho dresu, ale je to určitě především ofenzivní fotbalista s velice dobrým tahem na branku.
ztratil míč. Velkoborský, ale Studeník mu přihrává zpátky, ovšem tam už byli domácí fotbalisté dobře postavení. Ovšem balon letí jenom Havlovi. Celých 10 minut před koncem prvního poločasu v zatím velice dobrém ligovém utkání vedou Teplice nad Plzní 3-1 brankami Verbíře, Pouska a Tesaříka. Když ten jediný úspěch, tady je autor poslední branky, když jediný úspěch Plzně byl vlastní gól Petra Brabce, který míč tečoval za záda Macháčka před dobíhajícím Tomášem Doškem. Zbytečně zahrává na hranici vápna. Došel si pro faul Pouskovi, ale myslím si, že měl se míče zbavit mnohem dříve. Plzeň rozehrála a dobře ví, že teď už může myslet pouze na útok. Ovšem komu má nahrát Mika? Tepličtí fotbalisté teď perfektně osobní obranou obsadili své protihráče na své vlastní polovině. Vlastně pouze libero Řízek je tam vzadu jistícím mužem, jak každý má svého fotbalistu. Studeník. Lukáš Došek. No, Velkoborský to ještě zkusí propasírovat a Macháček. I tato situace ukázala, že když se díváme na Velkoborského, že nemohou domácí fotbalisté jakoukoliv situaci ve vápně podcenit. Podívejte se. Tak před Řízkem a dobíhajícím Velkoborským musel zasahovat Libor Macháček, který v dosavadním průběhu ligy vypadá velmi dobře. Řízek. Řekl bych, že Marián Řízek je, co se teplického týmu týče, letos největším objevem. Frťala. Vzor bude Purkart. Připomínám, že o přestávce uvidíte pokračování penalty a včerejší šlágr Dukla Sparta, takže i přestávka bude fotbalová, ale pozor na Švejdíka. Velkoborský! A podívejte se, co je možné, zase je všechno jinak. Velkoborský snižuje z pohledu Plzně na 2-3 a Macháček nemohl nic dělat, ovšem fotbalisté Teplic teď nechali, podívejte se, úplně volného Velkoborského. Na něj nikdo z obránců naprosto zapomněl. Více k němu dostal a ten sice na dlouhou nohu, ale stačil tečovat balón. Musel být Petr Brabec. Tady je ten moment. Takovéto situaci už neměl získat Velkoborský prostor ke střele. Ovšem získal a stav je 3-2. Samozřejmě k radosti plzeňských, ke smutku teplických, ale myslím si, že pro vás nestranné diváky to bude velmi zajímavé. Podívejte se na tu ránu, kterou pálí Fousek. Ironie
osudu je, že fotbalistům Plzně se střelecky na půdě soupeřů nedařilo. Dnes dali Plzeňáci dvě branky a přesto jim to nestačí ani na remízu, která by v tuto chvíli panovala na Stínadle. Stále prohrávají, když v tuto chvíli už jenom 2-3 a to všechno svědčí o tom, že druhý poločas bude jistě nesmírně zajímavý a bojovný. Plzeňském týmu obrovský maká Studení, kterého teď vidíte. Myslím si, že mohu říci, že spolu s Mikou nejzkušenější fotbalista Viktorie. Muž, který dokázal dirigovat i Švarc Benešov během svého působení v lize. Švédík raději Mikovi dozadu, který má přehled, kam může poslat míč. Chviličku Velkoborský, neunavný Studeník. Posílá Pleškovi. Tentokrát je dobře Brabec. Frťala. Děvecký, jde mu Verbíř a dostává míč. Přenesení hry na Jindráčka. Tesařík, to je podobná situace, skvěle Havel, ještě pouze bude střílet. Teď si to Plzeňáci odechli a Švédík honem rychle musí vyvést míč. Havičková rada, zápas má po celý první poločas obrovské tempo. Studeník dává Purkartovi. Ještě šance Pavla Dobrého. Švédík a Tesařík, teď je pískáno, teď je chvilka klidu na polu Tesaříka na Marcela Švédíka, ale podíváme se na opakování té šance. Jindráček, tady Tesařík podobně pálí, Havel vyráží a Fousková rána byla tečována Milošem Slabým, mužem, který se výrazným způsobem přičinil i na pohárových úspěších Sigmy Olomouc v těch duelech s Hamburgem, SV a podobně. Tady je potom souboj Sařínka a Švejdíka. Hra rukou a už je vše připraveno ke standardní situaci plzeňského týmu. Slabý dává do vápna, Purkart už to má dlouhé, už je to na dlouhou nohu. Tady je Stanislav Purkart. Levý záložník plzeňské formace, záložního kvarteta, které v dnešním utkání nastoupilo. Jindráček, Verbíř, Tesařík tam sprintuje a je to branka! 4-2, Tesařík po krásné přihrávce. 4-2, důležitý gól do šatny. A druhý gól Tesaříka v tomto utkání. Podívejte se, co Verbíř dnes provádí. Na 3 branky nahrál, na 2 Tesaříkovi. Pavel Verbíř, to je dnes reprezentační výkon. A myslím si, že si s Verbířem prostě nevědí fotbalisté soupeře rady. A co je pro teplický tým důležité, jeho spoluhráči dokáží zužitkovat jeho skvělé přihrávky. Takže Tesařík 4-2. A vidíte krásný záběr obrovské radosti hlavní tribuny tady na Stínadlech. Pozor ještě na plzeňského Dobrého. Ještě v žádném přenosu jsme neviděli
letošním ročníku Gambrinus ligy takovýto brankostroj. Utkání FK Teplice, Viktoria Plzeň, domácí fotbalisté vedou 4-2 v zápase, který má velkou úroveň i díky tomuto střelci Tesaříkovi, který dal dvě branky. Tady to máme, 10. minuta Verbíř, 14. Fousek, 32. Tesařík a 46. také, 19. minuta Brabec, vlastní gól a 41. Velkoborský. Myslím, že to byla výborná pozvánka na druhý poločas. Tak to bylo včerejší překvapení a jsme opět v Teplicích na utkání FK Teplice, Viktoria Plzeň. Po prvním poločase je stav 4-2 a podíváme se na branky rychle, ještě než se začne druhá půle a ty stály za to. V 10. minutě se dostal takto po diveckém míči Pavel Verbíř a bylo 1-0. Ve 14. nahrával Verbíř a Fousek dal na 2-0. V 19. po centru Pleška si dal Brabec vlastní branku. Ve 32. přihrává Verbíř Tesaříkovi 3-1. V 41. prošel Velkoborský až před Macháčka. Dal druhou branku Plzně, ale v závěru první půle opět přihrával Verbíř Tesaříkovi a ten upravil na 4-2 a tento stav také trvá. A ještě krátký rozhovor. Pane Pešice, já myslím, že první půle se dá rozdělit na dva díly. Ten první výborná ofenzíva, 4 branky a na druhé straně nepříliš spolehlivá defenzíva. Co říkáte? No tak asi to s tím je. Podívejte se, jestliže budeme hrát hodně defenzivně, jak ten zápas může hrát se 0-0 nebo 1-0. My jsme zvolili útočnou taktiku a s tím samozřejmě je spojená oslabená defenzíva. A s tím i to, že inkasujete nějaký gól, ale pokud vyhrajem, já nevím, 4-2, tak já budu spokojený, protože je to lepší než 1-0. Takže je to prostě ta daň. Je to daň toho, že se snažíme hrát útočně. Děkuju. Druhá půle začíná na hřišti. Nevidíme Pavla Dobrého, ale vidíme tam Jaroslava Šedivce, takže to by měla být změna v plzeňské sestavě. To znamená, že Jaroslav Šedivec, teprve 81. ročník, by měl útoku doplnit Tomáše Doška. Takže s číslem 22 vidíme nejmladšího fotbalistu na hřišti Jaroslava Šedivce. Ale pozor, teď na Jindráčka. Fousek, Verbíř, znovu Verbíř a teď Jindráček pálí nad ovšem, to byla 1000% šance, kterou opět vypracoval skvěle hrající Pavel Verbíř. Výmluvné gesto Jaromíra Jindráčka. No tady se podívejme, jak byl trefen Divecký, ještě se znovu dostává k míči Verbíř a tady Jindráček bez kluzu překopává bránu plzeňského Havla. A opět Verbíř sprintuje, u něho Lukáš Pliško. Tentokrát je obránce, levý obránce, Plzně úspěšný a hned rozehrává na Stanislava Burkarta, ten si vyměňuje se Studeníkem Pliško. Přenesení hry na Doška, tedy Lukáše. Šedivec. Lukáš Došek zkusí to z dálky. A Macháček. V prvním poločase jsme viděli velmi dobré utkání s obrovským nasazením z obou stran. Věřme, že tento trend bude pokračovat i ve druhém poločase, kdy ovšem
Začínají mít míč na kopačkách více hostující fotbalisté. Velkoborský posílá dopředu. Debil Švejdík, tady už je ale domácí tým. Nepřesná přihrávka, ze které těží Miroslaví. Švejdík. Lukáš Došek. Ale Dušan Desařík odehrává míč do zámeří. Tady je dvojče Tomáš Lukáš. A budeme sledovat rohový kop, který rozehraje Marcel Švejdík před Macháčkovu bránu. Nakonec kousek od lavičkova liště se pokusil Lukáš Došek. Tady je vystřelit, ovšem výsledný efekt jste viděli sami, takže stav 4-2 se nemění a pochopitelně tento stav by znamenal, že by se fotbalisté Teplic dostali se ziskem 20 bodů opět na první příčku ligové tabulky s dvoubodovým náskokem na Petru Drnovice, kterou mimochodem uvidíte příští pondělí v našem přímém přenosu ve velice atraktivním utkání se Sláví. Míč je stále ve hře, Mika hlavičkoval až ke gólmanu Havlovi. Pochopitelně, že plzeňský tým tady moc chtěl uhrát bod, protože Viktorii čeká příští týden těžké utkání s Blšany. Tady je gólman Libor Macháček. Budou domácí fotbalisté, které čeká příští týden rovněž náročné utkání v Karviné, která nemůže ztrácet body. Mimochodem bývalý trenér Karviné Jaroslav Petrovička toto utkání sleduje jako divák. Se díváte na Verbíře, ale vazuje Frťala, vybral si právě kapitána teplického týmu, teď se mu pokusil vrátit do pihu, ale byl tam Purkart. Tady je Tomáš Došek, jde mu Šedivec. A už Brabec, Bílek. Purkart. Šedivec. A odbílka míč na rohový kop. Mezi Bílkem a Šedivcem, kteří teď se dostali ke vzájemnému souboji, je rozdíl plných 16 let. Švejdík rozehrál. Slabý. Ještě tam sprintují dvě jedenáctky, ale nakonec gólman Macháček raději za cenu auto, aby uklidnil situaci. Hodil Purkart. Švejdík. Slabý. A nabíhal Velkoborský na hlavičku. Ještě Švejdík a už chvilka uklidnění pro teplický tým. Lukáš Došek, ale. Náhlá střela, která nic neřeší a tady se bude střídat domácí číslo 14 Vít Kurtenwald.
nahradí Brabce, tedy autora té nešťastné vlastní branky. Takže Vít Turtenwald, narozen 5. března 1980, původem z FK Ostrov nad Ozří, přišel do Teplic letos v létě z prvního FC Plzeň, tedy z plzeňského týmu, který momentálně působí ve třetí nejvyšší soutěži. Tedy druhé střídání Teplic, protože už v prvním poločase za jiného Rampáčka nahradil Jaromír Jindráček. Pět tisíc 25 diváků, taková je dnes kulisa na tomto zápase, ano, vidíte sami, 5 025 diváků. Sice zhruba o 13 tisíc méně než na vzpomínaném utkání se Spartou, ale na druhou stranu ne všude chodí 5 tisíc diváků v naší lize na fotbal. A tady je Ladislav Vízek se svým synem, to je ten chlapec modré bundě šustákové, který dnes přijel se svým otcem, co by delegátem fotbalového svazu. Miloš Slabý, kapitán týmu, vybral si Purkarta. Je Zdenko Frťala, fotbalista, který přišel z Trnavy do Teplic, ale už je tady také zabydlen, vždyť v 91. opustil Slovensko. Pochopitelně, že v žádném utkání nelze očekávat, že celých 90 minut bude 100% nadprůměrný. Teď vidíme trošku slabé chvilky, takový malý oddych. Došek. A je se dál. Ještě jednou se podívejme na souboj Doška s Dušanem Tesaříkem. Byl tam souboj rukou a to je vždy velice citlivá věc na posouzení hlavního rozhodčího. Tomáš Došek teď byl faulován. Tady v Teplicích mají diváci výhodu, že v případě, že by se jim fotbal nelíbil, mohou z výšin místního stadionu vidět krásný pohled na město, krásný pohled na okolní sopky Krušných hor, ale dnes si myslím, že se bylo především na co dívat na hřišti samotném. Teď určitě pokračuje zajímavá situace při přímém volném kopu plzeňského týmu, který ale řeší teplický tým, jmenovitě Divecký, a po něm Frťala, znovu Divecký, posílá Verbíře, to je dlouhé. No, Havel nakonec nejistý vzniklou situací odehrává balon do zámezí, to znamená, že Zdenko Frťala bude vazovat. Verbíř, po něm znovu Frťala. Kop Pleška. Marian Řízek z postu libera diriguje své spoluhráče a naznačoval Frtělovi, kam má rozehrát. Divecký, Pleško a po něm Mika, Lukáš Došek. Studeník, Velkoborský
A podívejte se na pěknou střelu Šedivce, který se blízko. Tady je Jaroslav Šedivec. I přesto, že fotbalisté Plzně prohrávají z jejich pohledu 2-4, myslím si, že podávají na půdě soupeřů v dosavadním ročníku Gambrinus ligy zatím nejkvalitnější výkon. Zemko Frtěla. A přímý volný kop zřejmě rozehraje Marcel Švejdík. Jindráček a vhazuje Plzeň. Švejdík. Nika. Bílek. Verbíř musel pozastavit svůj běh, protože byl v offsideu. Slabý rozehrává ve spolupráci s Mikou. A Mika jenom Tesaříkovi, Fousek. Dneska přihrávka na Frťalu a ještě lepší na Verbíře. Havel musí z branky. Kousek, ale jenom Kurkartovi, Studeník, Pleško. Kousek. Lukáš Došek. Burkard. A hrdina zápasu Verbíř dává míč Diveckému a v poslední chvíli mu ukopává Lukáš Pleško. Opět krásný pokus o rychlou akci. Petr Uličný neustále nutí své svěřence do ofenzívy. Už dvakrát se tým Plzně dokázal, jak se říká, vrátit do zápasu. Ale bohužel pro plzeňské vždycky přišla rychlá branka, která znamenala opět ten dvoubrankový náskok domácího týmu, který také trvá v těchto chvílích. Studeník a Purkart. Zkusil to mladý Šedivec. Znovu Šedivec. Pleško. Studeník. Mika. Burkard. Studeník. Švejdík. A už teplický tým, Dušan Tesařík, Verbíř. A teď Plzeňáci velice důsledně brání už na polovině hřiště.
Šedivec dává Purkartovi. Studeník tam je. Stále není rozhodnuto. Dva bývalí spoluhráči ze Sparty, Petr Uliční a Josef Pešice, dnes dva protitrenéři, abych tak řekl, dobře vědí, že zdaleka není rozhodnuto. Zatímco jeden, ten plzeňský, přemýšlí, jak si vytvořit skutečně trvalejší tlak, ze kterého by Plzeň mohla skórovat a mohla by přinutit Teplice k chybě. Druhý jistě naopak přemýšlí o tom, jak se vymanit teď z těchto nepěkných chvílek, které fotbalisté Plzně Teplickým připravují. Je to dáno i tím, že Lukáš Došek se stále více posunuje na pravý kraj zálohy a vlastně obrana Plzně v tuto chvíli je vlastně jenom slabý na postu libera, před ním Mika a Pleško. Purkart. Mimochodem, když jsme hovořili o bratrech Došcích, ředitel klubu Milan Košan nás ubezpečil, že v žádném případě nejsou na prodej. Teď je tady Lukáš a po něm se podívejme na možnost, bude tam Tomáš Dušek, ne. Byl tam ve vápně, ale míč se k němu nedostal. Bratři Doškové tedy prý v žádném případě nejsou na prodeji a z Plzně neodejdou, což je jistě pro příznivce plzeňského fotbalu zpráva jistě příjemná. Pozor teď na Studeníka. Plzeň musela dříve řešit prodejem hráčů, ekonomickou situaci dnes je přeci jenom lépe zajištěna. Ten poslední větší prodej se uskutečnil v létě přechodem Jiřího Skály do Slávie. Zde se hovořilo o tom, jak to vypadá se splacením dluhu. Momentálně je vše urovnáno a peníze od Slávie na účet Plzně přišly. Mika po něm Lukáš Došek, Velkoborský. Diváci mohutně povzbuzují domácí tým, který je teď pod velkým tlakem Plzně. A nutno říct, že plzeňští si kromě této územní převahy nedokázali vytvořit žádnou větší šanci. Teď se Mika rozběhl na chviličku Došek. Faul a bude se kopat proti brance Plzně, což je, když se díváte na Purkarta, což je samozřejmě možnost pro teplický tým uklidnit celou situaci, i když ta převaha Plzně bohužel pro záporu Čechy končí na hranici vápna. Chybí finální přihrávka. Burkard. Studeník. Pleško. Zase teď pokračuje ten plzeňský model. Jeden vzadu, dva předstopeři a Lukáš Došek stále více dopředu po pravé straně hřiště. Dribler, Studeník, motor většiny plzeňských akcí a opět Josef Pešice, muž, který se jistě bude ucházet letos o titul trenér roku. Protože jeho práce, kterou tady spolu s asistenty Šafaříkem a Němcem, toho tam vidíte v knírku, Petr Němec, bývalý československý reprezentant a zlatý medailista z olympiády v Moskvě. U
určitě ten kus práce je obrovský. Teď tam byl ovšem v offsideu Tomáš Došek. Michal Bílek. To žlutá karta, kterou viděl zřejmě Tesařík. Při pohledu na situaci v teplickém mužstvu obecně, pozor teď na Studeníka, nemůžeme opomenout fakt, že klub je výborně ekonomicky zajištěn. Ještě dnes jsme tady vzpomínali na doby, kdy ředitel klubu František Hrdlička dal v šanc, abych tak řekl, svůj barák, aby bylo na výplaty, vyplatilo se. Dnes má klub silné obchodní partnery, má výborně připravený a zrekonstruovaný stadion. Je tady i tradice, která je dána dlouholetou účastí Teplic ještě ve federální lize a nakonec i největšími úspěchy. Těmi zatím byly dvě třetí místa v sezónách 52 a 71. Kdyby Teplice chtěli navázat a nezlobili by se, kdyby to bylo už v této lize, i když slyšeli jste Přemysla Bičovského v penaltě, který hovořil o tom, že Sparta půjde nahoru, Slavia půjde nahoru, Olomouc, Drnovice, čili ta špička ligy bude velice vyrovnaná. Všem podstatné je pro Teplice, že v případě úspěchu v tomto zápase by ligový peleton vedli i po 10. kole. Tentokrát byl Lukášem Doškem faulován Tesařík, autor dvou branek. V tomto střetnutí obydal z přihrávek Pavla Verbíře. Zdenko Frťala. Jindráček. Bílek. Nabičkoval Mika. Teď Lukáš Došek. Švejdík to zkusí. Přenesl se dobře, ale tam už byli domácí fotbalisté, kteří budou pokračovat. Přihrávka na Diveckého, který je faulován. To je karta pro Lukáše Pliška. Určitě ještě jednou celá situace moderním rysem teplického pojetí je i to, že hráči zbytečně nedrží míč, snaží se rychlým pasem, rychlou přihrávkou poslat lépe postaveného spoluhráče do šance. Teď bylo vše zastaveno nedovoleným zákrokem, ale akce to byla pěkná. Bílek přihrává Jindráčkovi. Ale už Velkoborský. Pavel Verbíř.
Opět přihrává Pouskovi. Tomu míč skočil na paty, ale ta přihrávka Verbíře byla znamenitá. Typická česká ulička a teď faul Bílka na Tomáše Doška. Je to neuvěřitelné, jak Pavel Verbíř, podívejte se, má neustále skvělý přehled a stále má i dost sil. Trenér Pešice připravil výborně fyzicky teplický kolektiv. A přitom to není žádný trenér Ras, jak se říká, ale spíše muž s inteligentním přístupem tréninku. A jestliže dnes vidíme, řekněme, super ofenzivní pojetí domácího mužstva, především v prvním poločase, nejenom hrou, ale nakonec i složením mužstva, je to jenom důkaz toho, že Josef Pešice byl vždycky především útočný typ fotbalisty, který nastupoval i ve středu útoku, už to bylo ke konci jeho kariéry ve Slávii, anebo jako útočný záložník v dresu zbrojovky Brno, se kterou získal zatím pro Brno jediný titul fotbalového mistra v 78. roce pod vedením legendárního Josefa Masopusta. Teď žlutá karta pro po faulu na Tomáše Doška pro Miroslava Radu. A stejně jako Josef Pešice připravoval ještě jednou ta situace v legendární brněnské éře brankové šance Karlu Kroupovi. Dnes ve svým spoluhráčům servíroval Pavel Verbíř. Studeník. Snaha Plzně o skorigování stavu a o možnosti hrát o remízu je obrovská, ale teď mají míč na kopačkách domácí. Co je pro ně podstatné, budou vhazovat. Jmenovitě Zdenko Frtěla si jde pro míč. Studení. Studeník dnes odvádí v záloze Plzně obrovský kus práce, je motorem, špílmachrem. Ale přeci jenom by potřeboval, aby jeho akce, jeho myšlenky zakončovali jiní fotbalisté a tím se to příliš nevede. Velkoborský šedivec hodí si dozadu pro míče, teď Lukáš Došek. Prťala. Zhruba 15 minut do konce utkání a potom se bude čekat, co hlavní rozhodčí Holub nastaví. Ovšem pravdou je, že se příliš nezdržovalo, hrálo se téměř po těch celých 75 minut ve velkém tempu, bez zbytečného simulování, zdržování. Fousek, ideálna výhoda, protože tam byl faul na Jindráčka a sudí ho viděl, ale nechal výhodu citlivě. Zdenko Frťala, Verbíř. Když budeme o dnešním teplickém výkonu hodnotit pochopitelně, hovořit pochopitelně jako o velice kolektivním, nemůžeme opomenout vynikající individuální hru Pavla Verbíře. Mílek. Opět to mohla být nesmírně dobrá přihrávka na Diveckého, kterou ovšem obránci Plzně viděli. Teď Fousek. Má vepředu Diveckého i Verbíře. Verbíř mu vrací. Havel je venku z branky a musí hlavičkovat.
Už po několikáté Radek Havel opustil svůj brankářský sektor. Tady je Petr Fousek, nebo byl, lépe řečeno. Hazování po pravé straně je otázka. Prťali i teď. Jindráček. Převzal si jej Pleško. Ještě šance pro Diveckého. Nakonec Mika to byl. A teď Švejdík. Burkhardt. Studeník. Macháček. Deník. Tam je Lukáš Došek, zkusí to, ale jenom k Makáčkovi. Lukáš Došek se tedy zabydlel v těchto fázích zápasu. Tady ještě jednou ta jeho střela na levé straně zálohy, čili v tuto chvíli se dá říci, že oba týmy praktikují stejný herní systém, tedy s Liberem a dvěma předstopery. Slabý. Ale Zdenko Prťala půjde dopředu. Offside. A v něm Radek Divecký. Velkoborský. Studeník. Navičkoval i Untenwald. A Macháček. No a pokud Teplice udrží toto vítězství, o tom si myslím, že ta obrovská euforie fotbalového podzimu 1998 v Teplicích bude pokračovat. Chystá se Dejan Drenovac na střídání. To je jedna z posledních možností, protože Drenovac je fotbalistou rovněž s ofenzivním pojetím. Tady je. A bude střídat s jedenáctkou Stanislava Burkharta. Nechci sahat trenéru Uličnému do svědomí, ale myslím si, že měl jít trénovat do hry o něco dříve. Takže trénovat fotbalista původem z Bělovaru z Jugoslávie, který má chorvatskou národnost a hrávali za Kroaty Záhřeb. Chvilku působil i ve Slovinsku. Je na hřišti. To je on! A se blízko nepříjemnou střelou po zemi. Jan Drnovac, muž, který přišel pomoci k záchraně Plzně pro jarní část. Teď je jeho úkol jasný. Dát branku, která by znamenala snížení stavu. Mám pocit, že se rozcvičuje Doležal. Michal Doležal na teplické straně, uvidíme, zda se bude střídat, ale teď se, tady je. Ano, Michal Doležal. Prťala. Lukáš Došek. Trefil
bolestivě. Tesařík a Velkoborský tam skákal. Tesařík zůstává na zemi, ta rána. Lukáše Doška, působícího tedy na pravém halbu, momentálně byla velice nepříjemná. Michal Bílek zakopává, protože Tesařík musí být ošetřen. To není žádné simulování. Je to náraz do trefa z několika metrů. Podívejte se. Ano. Tesařík, autor dvou branek v tomto střetnutí, se vrací, uvidíme, zda jej trenér Pešice vystřídá, či zde Tesařík bude pokračovat v těch zbylých 7 minutách, které zbývají do konce 90. Kdyby si Plzeň vytvořila na hřišti soupeře takovou to územní převahu, jakou má nyní ve druhém poločase v Teplicích. Jenom Macháčkovi do koše. Tady se díváme na Tomáše Heřmana, který už je svlečen. Tedy ještě na jaře byl Heřman fotbalistou Plzně, přišel posílit útok Teplic pro tento ligový ročník. Jindráček, tady už je Tesařík. Doležel už usedl na lavičku, to znamená, že do hry půjde jako poslední možný střídající svlečený Tomáš Heřman. Pavel. Jindráček. Kousek. Verbíř. Kousek. Verbířovi chytře, ten zkusí vytřelit, bylo pískáno. Odpískán faul Verbířovi na bodyguarda, v tomto případě Lukáše Pliška, ale to je chytrá přihrávka od Fouska. Tady přišlo to přistrčení Verbířovo vůči plzeňskému levému obránci, který si Verbíře hodně hlídá. Bude se střídat, tady jde Divecký a v čísle 23 nastupuje už avizovaný Tomáš Heřman, původem fotbalista Chemičky Ústí nad Labem, pak hrál za Spartak Ústí na vojně, byl v Jindřichově Hradci, Takově. Vilku jsme ji registrovali ve Slávii, nešel do Plzně a přidá tohoto muže Radka Diveckého, odchovance Teplického z Unionu tehdy ještě, a muže, který dnes odvedl velký kus práce. S jehož výkonem je trenér Pešice jistě spokojen. A i když se o Josefa Pešiceho na konci loňského Gambrinu z ligového ročníku zajímaly jiné kluby, myslím si, že nyní je rád, že zůstal v Teplicích, kde měl v té době ještě smlouvu, protože tu loňskou práci, tu obrovskou práci, kterou tady se svými asistenty odvedl, teď, jak se říká, sklízí. A myslím si, že nejsem daleko od pravdy, že po 10. kole bude se svým týmem stále v čele naší prvoligové tabulky. A my
myslím si, že stejně jako se Košice postupně vypracovával skvělého hráče, myslím si, že se postupně vypracovává obrovskou trenérskou osobnost. Žlutá karta po faulu na Hezmana. Neprovinil se Velkoborský. Tady je ten moment. Ano, už 88. minuta běží a Tomáš Hezman byl faulován a teď bude hlavičková. Ještě možnost pro Fouska. Hezman je tam. Jindráček tam byl. Mohla to být pátá branka v síti Plzně. Tady skáče Hřman, tady je Fousek. Tam ne právě ideálně odkopl Bika. Vidíte, že Pleško už zahrával míč za čarou. To znamená, že rozehráli domácí rohový kopec. Skvěle prtěl a obranný zákrok na nejvyšší úrovni. Zpomaluje akci. A těch více než 5000 diváků tady v Teplicích je ve varu. Po 10. kole Teplice se ziskem 20 bodů povedou o 2 body ligu před Drnovicemi, o 3 body před Spartou. Je to překvapení, ale není to šok. Je to důsledek dobré práce s týmem, ale nemůžeme zapomenout dobré ekonomické práce v klubu, týmu funkcionářů pod vedením ředitele Františka Hrdličky. A po dnešním kole si už opravdu můžeme říci, a především po dnešním výkonu, že to není náhoda. Když František Hrdlička ještě slibuje ze zimu nějakou tu posilu. Samozřejmě po odehrání 15 podzimních kol budou moci Tepličtí seriózně zvážit, jak je liga rozjetá, jak se vyplatí posilovat, protože znovu opakují, letos jde o mnoho. Vítěz Gambrinus ligy postoupí přímo do ligy mistrů díky skvělému koeficientu českých klubů. Druhý klub bude hrát kvalifikaci o ligu mistrů a víte sami, že zvýšenými prémiemi jde více než o 200 milionů korun za účast. A to by pro některé kluby byl rozpočet na 8 let. Pro Plzeň zcela určitě. Čili motivace v letošní lize je obrovská, nejenom na titul, ale i o další místa, protože tím pádem se pochopitelně zvětšuje počet účastníků dalších evropských pohárů, o jejichž podobě ještě bude jistě jednat. A ta vidina přímé účasti ligy mistrů je obrovskou motivací. Myslím si, že ještě nikdy v historii se na území České republiky a Československa nehrálo o tolik mnoho, jako se hraje v tomto ligovém ročníku. A to je samozřejmě i pozvánka pro vás, diváky, na další zápasy, které budou pokračovat za týden, v neděli. Všechny se hrají ve 14.30 a o den později v našem přímém přenosu od 5:30. V Drnovicích duel Petry se Sláví. Verbíř dává Fouskovi, bude to branka! Tak to bylo blizoučko, blizoučko k páté brance a Marcel Švejdík to všechno odvrátil, když už míč svěřoval do prázdné brány. Teď ještě možnost, naskakoval tam Rada, po něm i Marian Řízek, který si v závěru zápasu udělal výlet.
To jsou všechno, ano, tady je všechno skvělé Verbířovy přihrávky. Nadprůměrný individuální výkon Pavla Verbíře v tomto duelu. Trenéři Pešice se Šafaříkem, vedoucí týmu Šnobr a celá lavička dobře ví, že Teplice povedou ligu se ziskem 20 bodů. Hřmán. Smutný Petr Uličný. Asi nečekal, že pokud jeho tým dá dvě branky na půdě soupeře, přesto odjede Plzeň s prázdnou. Ještě Verbíř, přímý volný kop. Končí skvělé utkání, ve kterém Teplice porážejí Plzeň 4-2, po poločase 4-2. A podíváme se na Samery, které stálo za to. V 10. minutě spělý Brabcův pas, nevídaný nádherný fotbalový moment, Divecký, po něm Verbíř, 1-0 pro Teplice. Ve 14. minutě parádní přímý volný kop Verbíře, Fousek, 2-0. 19. minuta Pleško, ale Brabec smolně si sráží míč do vlastní sítě. 32. Po přihrávce Verbíře Tesařík, krásná branka, Velkoborský na straně druhé, 41. minuta a opět přihrávka Verbíře, Tesařík v závěru první půle upravuje na konečných 4-2 a máme tady rozhovor. Pane Pešice, Teplice opět vedou ligu, teď dokonce o dva body, máme za sebou takřka třetinu ligy. Začínáte už myslet trošku možná na pohárovou Evropu, když Česká republika by možná mohla mít dvě místa hned v lize mistrů? Tak člověk myslí na všechno, ale já teď myslím na zápas Karviné, protože ten bude pro nás důležitý. A jestliže bychom chtěli uvažovat o cestě do pohárové Evropy, tak musíme být připraveni bodovat v Karviné. Čili moje myšlenky se budou ubírat k zápasu v Karviné. Jaký byl ten dnešní zápas? No, byl velice těžký, řeknu to upřímně. Myslím si, že byl i velice dobrý, zajímavý pro diváky, já doufám, že i pro televizní diváky, že byl zajímavý. Padlo 6 gólů, to už dlouho nebylo vidět v televizi. A já si myslím, že první poločas jsme předvedli velice kvalitní výkon, pak nám odešli dost klíčoví hráči ze středu pole, jak Rampáček a Brabec, a čili jsme se zaměřili už v závěru víc na defenzivu a myslím si, že jsme to utkání zvládli. Já osobně jsem byl velice nervózní, protože jsem věděl, o co dneska jde, a jsem šťastný, že se to klukům povedlo. Děkuju. Takže zápas, který byl jistě výkladní stříní naší Gambrinus ligy, skončil. Já se s vámi těším na viděnou a naslyšenou při dalších fotbalových pořadech. Teplice Plzeň 4.